Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal na dnešním semináři, kde vám budu ukazovat CatCon Plus modul vzduchotechnika. Nejprve vám ukážu nějaké informace k tomuto produktu, potom si projdeme prezentaci, co ten program umí, jak pracuje, a potom vám dám na závěr prostor na nějaké dotazy. Nejprve řeknu, co ten CatCon znamená. Jestli znáte už starší CatCony, klasický, tak ta varianta plus znamená, že nepotřebujete k chodu CatConu vůbec AutoCAD. Vlastní CADovský jádro máte přímo zakomponovaný a zabudovaný v CatConu. Doporučuji, nejdřív si možná tady projdeme nějaký takový zajímavý projekty, co byly dělaný CatConem, jenom takový hrubý výsek, to znamená klasická vzduchotechnika v nějakých administrativních budovách, potom tady máme nějaký obchodní centra, nějaký strojovny a obchodní plochy. Dál tady máme rekonstrukce strojovny vlastně Grand Hotelu Pup v Karlových Varech, případně nějaký administračky velký a hokejový stadiony a tak dále. Co nabízíme s CatConem je nejen ten vlastní produkt, ale nabízíme vám vlastně i technickou podporu, videa, výuku, tyto semináře a spoustu dalších věcí. Já bych nejprve se nejdřív podíval na naše internetové stránky, abych vám ukázal, kde co najdete, jaký informace k tomuhle programu. Takže tady se podíváme na produkty CatCon, modul vzduchotechnika. A zde najdeme poměrně dost informací od klasického popisu, jak ten program funguje, přes video ukázky, referenční projekty, různé odkazy a tak dále. Co vás asi bude na tomhletom produktu v tuto chvíli nejvíc zajímat, to je vlastně ta varianta plus, jak funguje to CADovský jádro. Já bych to vyloženě nechtěl srovnávat s AutoCADem, protože to AutoCAD není, ale chová se to a vypadá to hodně podobně jako AutoCAD. Najdete tady vlastně odkaz na podrobný dokument, kde se věnuji konkrétně vyloženě tomuhle CAD prostředí, co všechno umožňuje a co si tam můžete dovolit. To znamená, v kostce, když to hodně rychle řeknu, tak umí to otvírat, ukládat DVG soubory posledních verzí, pracovat s externími referencemi, výkreslivý prostory, hladiny, kreslit běžní čáry, úsečky, kopírovat, připojovat obrázky, tisknout a všechny tyhle ty běžní věci. Pokud by vás toto prostředí zajímalo, tak doporučuji si projít tenhle ten dokument, kde máte i názorné obrázky, kde co najdete a jak vlastně to prostředí konkrétně vypadá. A můžete to porovnat s nějakým jiným CADem, záleží na vás. Tak, přepneme se tady do toho vlastního prostředí CatConu Plus. Všimněte si, že my tady máme nebo používáme ty panely pásů, ne klasické ikony. V dohledné době by měl být vlastně i varianta, kdy budou k dispozici klasické ikony, ale mám takový dojem, že ani tolik potřeba nejsou, protože je tady založený takový jakoby systém zkratek, který vám napovídá, co zrovna můžete vlastně s tím programem dělat. Dám příklad, chcete něco skopírovat, víte, příkaz kopie, napíšu kop a už mi to nabízí variantu kopie. Dám si protáhni, napíšu prot a už tam mám vlastně protáhni. Chci něco oříznout, napíšu oře a už je tam ořeš. Takže opravdu takový napovídáč na ty klávesové zkratky a já jsem si zvyk vlastně teďko už na ty ikonky ani tolik nesahat na ty běžný autokerovský věci. Jenom tady projdu, jak jsem mluvil o tom obecném CAD prostředí, tak tady máte práci s hladinama, nastavení výkresu, základní kreslení čáry, kružnice, křivky a tak dále, posuny, protáhni, ořeš, zrcadly, zaobly a tak dále, různý měření vzdáleností, práce s popisy, kvótami, práce s externími referencemi, připojit obrázek, exporty výkresů, bloky, atributy, další takový spíš pomocní nástroje, práce se souřadným systémem, to znamená různý nastavování a tak dále, případně by vás mohly zajímat výřezy libovolného tvaru, různé tabulky a samozřejmě výstup, jak tisk, export do různých dalších formátů a tak dále.
Já si tady otevřu nějaký klasický výkres, mám tady DVG výkres, dělaný v AutoCADu. Můžete si podložit ten stavební podklad jako externí referenci, to tady mám zrovna já. No a začnu vlastně klasicky kreslit. Pustíme si nejprve vlastně databázi značek, komponentů, tvarovek, různých schémátek, šipek a tak dále. Máte to tady členěný do potrubí a komponentů. To jsou hlavní dvě kategorie. Vezmeme si tady třeba to potrubí, čtverhraný spiro, flexohadice, kruhový a vybíráme z té konkrétní databáze nějaký konkrétní tvarovky, které jsou potřeba. Můžeme se na to podívat v různých pohledech, vkládat do výkresu, používat. My si tady ukážeme nejprve takový ten postup, kdy navrhnu tu hrubou páteřní síť vlastně i třeba s výpočtem a pak do toho budu právě dodatečně různě zasahovat. Mám tady už připravený nějaký výkres, kde mám vyloženě načrtnutý čáry, kudy co asi povede, takže třeba přívod odvětrání. A jednoduchým způsobem vezmeme si tady návrh té trasy, si vybereme ty červené čáry, z kterých to vlastně všechno chci vytvořit. Takhle. A jednoduchým způsobem uděláme ten hrubý návrh. To znamená, nejprve si zadáme v těch koncových elementech množství vzduchu, takže si tady zadáme třeba 400 metrů krychlových. Jinak samozřejmě můžete si tady zadávat různé varianty podle počtu výměn, podle osob, požadované dávky, zrovna co je k dispozici nebo co potřebujete. V našem případě si tady dáme všude 400 metrů krychlových a nadefinujeme nebo zadáme si základní parametry toho potrubí. To znamená, řekněme si, že to bude přívodní potrubí, budeme to dělat třeba všechno ze spira, a zadáme si tam ještě nějaký základní parametry, jako je třeba rychlosti proudění a tak dále. V tuto chvíli, když jsem zadal tyto informace, tak mám spočítaný vlastně dimenze potrubí na základě rychlostí proudění. To znamená, když si třeba označím tento úsek, tak vidím, že jsem navrhnul rychlost 5 metrů za sekundu, skutečná rychlost 4,19, spočítaný Dčko 412, vyráběný větší rozměr 450. Když si vezmeme tady ten úsek, tak tam už je 355 a tady třeba mám 250 a už vlastně jenom takhle si procházím a kontroluju ten výsledek, co nám tam zrovna vychází. V dalším kroku podle toho, jaký tam vložím konkrétní tvarovky, tak se mi tady budou vlastně automaticky nasčítávat a počítat tlakové ztráty nejen třením přímých úseků, ale i vřazený odpory. Začneme, dejme tomu třeba tady to odbočkou, cvakneme si myší na ten červený puntík a vybereme třeba tuto odbočku. V tuto chvíli se nám automaticky načetly rozměry, vložíme to tam a když si to podíváme jako celek, tak vidím, že tady vidím už nejvytíženější trasu. No a pokračuju dál, že tam rychle dáme nějaký ty další tvarovky. Takhle tam dáme nějakou rozbočku, tady odbočky s přechodem, kolínka. A rychle tam vložíme ty tvarovky, co budou potřeba. Důležitý je, že touhletou funkcí vlastně můžete nejen tu trasu rychle vykreslit, ale máte možnost vlastně i dodatečně dělat různé úpravy, změny, přidat novou větev, udělat tady variantu, kdybych měl hranatý potrubí, že tam bude oblouk nebo ostrý koleno s náběhovýma plechama a hned všechno kontrolovat, jestli to vychází vlastně s těma správnýma ztrátama a tak dále. Můžu si tady i nastavit nějaký parametry, jak se mi to všechno ve výkrese popíše, jestli tam chci vidět rychlosti proudění pro nějaký zpětný kontrol, jak se to spočítalo a spoustu dalších takových podrobných informací. Máme to takhle nějak připravený, dáme to vložit do výkresu a je vykreslený ten základní rozvod toho potrubí. My bychom třeba teď potřebovali rychle vypnout tu osovou čáru, z který jsme vlastně vycházeli. Doporučuji nemazat, nechat ji vypnutou, protože pro ty editace je to poměrně důležitá věc. Ale my si tady vezmeme třeba v té kartě nastavení ovládání, že chci něco rychle zmrazit. Vyberu, dejme tomu, tuhletu čáru, máme to hotový. Tak, ukážeme si další záležitost, že máme tam udělaný nějaký hrubý rozvody a teď bych potřeboval třeba do tohoto místa vložit nějakou schybku, doplnit nějakou odbočku dodatečně a vyřešit nějaké další věci, na které jsem třeba zapomněl. Pustíme si databázi CATCONu, vezmeme si tam, dejme tomu, spira,
Říkal jsem, že tam vložíme nějakou schybku, podíváme se na ní v horním pohledu, no a jednoduchým způsobem to vložíme třeba do tohoto místa, takhle sem. Učíme si vlastně, o kolik to odskočí, takže třeba po 600, pod úhlem 45, vložíme, vše připraveno. Teď jsem třeba zapomněl tady, dejme tomu, vyřešit nějaké odskočení a potřebuju to dořešit nějak dál. Já v našem případě tyto popisy takhle smažu. Normálním způsobem si tady třeba skopíruju tenhle ten přímý kus a ještě ho skopírujem třeba takhle sem. A pak ještě dáme třeba jeden ten přímý kus někam nahoru, ale to už nemusíme dělat tak podrobně. A teď potřebuju vlastně pospojovat tyhle ty potrubí nějak dohromady. Jsou tady jednoduché funkce, kterýma tyto operace poměrně rychle uděláte, že si vlastně vyberu jednu druhou tvarovku a učím si jenom úhel, pod kterým to spojím. Případně rádiusy, ale to už se mi automaticky dopočítává. Takže potvrdím a mám to rychle pospojovaný. Teď se rozhodnu, že bych potřeboval, dejme tomu, nějakou tu větev někde posunout. To znamená, v našem případě vezmu třeba takhle posun a řekněme si, že tohle to potřebujeme hejbnout někam takhle nahoru. A teď bych to potřeboval vlastně celý předělat. Tady ty přímý kusy mi tam de facto nesedějí, tak je můžu klidně smazat. No a jednoduchým způsobem můžu dostat vlastně výsledek. To znamená, že si tady akorát nastavím přímý kus a řeknu si, že potřebuji vlastně natáhnout tu tvarovku. Potřebuji tu tvarovku natáhnout pocuť. Vložím a mám to připravený. Ono si to vlastně automaticky odečte dimenzi, typ potrubí, hladinu, barvu a tak dále. Všechno je to připravené. Tak, možná tady vezmeme třeba příkaz posun, abych to tam celý nemusel předělávat. Tak to tam celý takhle dotáhneme k tomuhle. A ukážeme si další záležitost. Vezmeme třeba kopírování a tuhle tu velkou rouru, takhle třeba skopírujem, takhle někam sem. Teď bych potřeboval ještě třeba snatáhnout, tak si dáme příkaz vlastně protáhni potrubí, protáhnem to takhle někam podsaď. A potřeboval bych dořešit vlastně viditelnost hran, co je nahoře, co je dole. Takže ten velký průřez, dejme tomu, bude někde nahoře, výškově vzetový souřadnici, ostatní bude pod tím. Použijeme tady možnost viditelnost hran potrubí, kdy si vyberu, co je nahoře, a potom vybereme ty tvarovky, které budou pod tím. Tak a máme to vyřešené. Pokud bych dělal například hranatý potrubí, tak mám možnost dodatečně rozřezat ty potrubí, mám možnost pozicovat, vkládat do těch potrubních rozvodů nejen nějaký schybky, odbočky, ale třeba i, já nevím, klapky a tak dále. Prostě cokoliv vás napadne. Optimální je obarvat tyhle ty způsoby kreslení, co jsem ukazoval, zkombinovat, to znamená udělat hrubý návrh z té trasy a potom tam dodatečně vkládat tvarovky, různě to spojovat, kombinovat, dávat to prostě dohromady podle případů, jak se to zrovna hodí. V dalším kroku já jsem tady nechal třeba popsat automaticky, dejme tomu, nějaký dimenze. V našem případě je to tam takový poměrně dost jakoby přes sebe ty texty, tak já si je a v případě třeba takhle odizoluju, řeknu si, že tyhle ty texty bych chtěl odmazat rychlým způsobem a popíšem tam ty dimenze, dejme tomu vytažený třeba takhle nějak po straně, to znamená, že vidím tady 250, tady 180 a už to vlastně zadávám tímto způsobem. Obdobným způsobem můžete vkládat pozice, buď to jedna pozice po druhý, anebo vlastně automaticky opozicovat nebo přepozicovat už hotové věci automaticky na správnou číselnou řadu. Když máme toto připraveno, tak můžeme přistoupit k dalšímu kroku, že uděláme nějaký výpisy materiálu, to znamená, vybereme si v našem případě celý výkres, necháme všechno vyhodnotit, dáme to do Excelu, podíváme se, co nám tam všechno vyjde do toho Excelu. V našem případě tady máme čistě jenom spiroroury, takže tady vidím, že tam mám 180, 14 metrů, 25% tvarovek, takový spíš zevrubný obecný výpis. A pak je tady vyloženě podrobný výpis, kde vidím jednotlivé odbočky, rozměry, rozvinutý pláště a tak dále, to, co je potřeba.
Jinak někdo potřebuje, dejme tomu třeba i popisovat, pokud dělá montáž výrobu, přesní rozměry třeba i do výkresu, pokud je tam na to dost místa, tak můžete jednoduše, dejme tomu takhle vybrat, dejme tomu tenhle ten oblouk a rychle popisovat vlastně tyhle ty rozměrové záležitosti, tak jak je zrovna dle vašeho uvážení potřebné. Tak, v tuto chvíli jsme vlastně vykreslili nějaký základní rozvody, udělali výpisy materiálu, nastavili nějaký měřítka, potřebujeme formát papíru a de facto dodělat nějak ten výkres tak, jak je zvykem. To znamená, použijeme tady třeba nástroj pro určení formátu papíru, vejde se nám to na A0, zkusíme to vyskládat po A4, aby jsme trošku šetřili takhle na nějaký atypický formát. Můžete samozřejmě tady používat rozvržení, výkresové prostory, teďko na dotvoření různé kóty, vejškové kóty, popisy, různé bubliny, na združené odkazy a tak dále. Celou řadu vlastně těch funkcí, které můžete využít. Když to máme takhle připravený, tak jako jsem otevřel ten DVG soubor, tak vlastně jednoduchým způsobem si to můžeme zase uložit jako DVG soubor od nejstarších verzích až po ty nejnovější. Případně samozřejmě, kdybyste to chtěli vytisknout, tak zase běžná věc, vezmu si tady nějakou tiskárnu, na co to budu tisknout, nastavím tabulku per, případně si nastavím per a učím si měřítka a vytisknu jednoduchým způsobem.